Já bych se chtěla zeptat, kolik studentů na této fakultě studuje? V současné době na naší fakultě studuje 1500 studentů v bakalářských a navazujících magisterských studijních programech a dále 150 studentů v doktorských studijních programech. A studuje zde více dívek nebo chlapců? Studuje u nás více dívek, je to kolem 60 Pokud bych se rozhodla studovat na vaší fakultě, jaké bakalářské studijní programy nabízíte? Tak celkem se jedná o 8 bakalářských a čtyři navazující magisterské studijní programy. K těm bakalářským studijním programům, které máme navíc akreditovány ze souhlasným stanoviskem Ministerstva zdravotnictví a po jejich absolvování získají naši studenti, úspěšní absolventi, odbornou způsobilost pro výkon konkrétního zdravotnického povolání, patří biomedicínská technika dále optika, optometrie, fyzioterapie, zdravotnické záchranářství, radiologická asistence a laboratorní diagnostika ve zdravotnictví. Dalším bakalářským studijním programem je informatika a kybernetika ve zdravotnictví. Tento studijní program má dvě specializace s názvem biomedicínská informatika a informační a komunikační technologie. Posledním bakalářským studijním programem je bezpečnost a ochrana obyvatelstva kdy tento studijní program nabízíme v prezenční formě studia, stejně jako ty předešlé, o kterých jsem již hovořil, ale rovněž i v kombinované neboli v dálkové formě studia, kdy výuka probíhá vždy jedenkrát za 14 dní v pátek, sobotu v průběhu semestru. Detální představení všech našich studijních programů ve formě videospotů, včetně možností uplatnění absolventů, máme uvedeny na našich webových stránkách. V případě, že u vás absolvu bakářský studijní program, můžu pokračovat na magisterské studium? Určitě ano. Po absolvování všech našich bakářských studijních programů lze tedy pokračovat ve dvouletých navazujících magisterských studijních programech. Co musím udělat pro to, abych mohla studovat na vaší fakultě? Prvním krokem je podat si přihlášku a potom je důležité se zúčastnit přijímacího řízení. Přijímací řízení se skládá z přijímací zkoušky z jednotlivých tematických okruhů, které jsou specifické pro konkrétní studijní program. Z hlediska bakalářských studijních programů se jedná o kombinaci vždy dvou tématických okruhů, to je biologie a fyziky. Kromě bakalářského studijního programu Laboratorní diagnostika ve zdravotnictví, kdy se jedná o tematické okruhy biologie a chemie, a studijního programu Informatika a kybernetika ve zdravotnictví, kdy se jedná o dva tématické okruhy, kterými jsou fyzika a matematika. V případě navazujících magisterských studijních programů se opět jedná o kombinaci jednotlivých tématických okruhů, které máme zveřejněny společně tedy s tématickými okruhy pro bakářské studijní programy v podmínkách přijímacího řízení. A jakým způsobem u vás probíhají přijímací zkoušky na vaší fakultu? Tak, přijímací zkoušky probíhají formou písemného testu, zvolenou odpovědí, kdy ze čtyř nabídnutých odpovědí je vždy správná pouze jedna odpověď. Za každou správnou odpověď je jeden bod a celkově lze získat 30 bodů za ten celý test. V případě bakářských studijních programů se jedná o kombinaci vždy dvou tématických okruhů, to znamená 15 otázek z jednoho tématického okruhu, 15 otázek z druhého tématického okruhu. Na vypracování celého testu je vyhrazeno 75 minut, a uchazeči smí používat například kalkulačku. Úspěšně složí přijímací zkoušku ti uchazeči, kteří získají minimálně 13 bodů ze 30. Následně budou studenti seřazeni od nejvyššího počtu získaných bodů až po naplnění kapacity, kterou máme vyhlášenou pro ten konkrétní studijní program v rámci podmínek přijímacího řízení. Takže důležité je splnit tedy test, získat minimálně 13 bodů a dále dostat se do té kapacity, kterou máme vyhlášenou pro konkrétní studijní program. Máte někde k dispozici informace o přijímacím řízení? Určitě ano. Máme webové stránky, kde na webových stránkách máme u každého studijního programu uveden tedy jeho popis. Dále jsou to tedy podmínky přijímacího řízení. Máme zde uvedeny tematické okruhy, doporučenou literaturu, je zde uveden i vzorový test a máme zde i testy ze předešlých let, které vám určitě tedy pomohou připravit se na přijímací zkoušku, pokud tedy nesplňujete podmínku pro její prominutí. Nabízí vaše fakulta nějaké přípravné kurzy pro přijímací zkoušky, zajímá mě především fyzika. Připravujeme přípravné kurzy pro přijímací zkoušku z těch nutlivých tematických okruhů, jako je tedy fyzika, biologie, chemie a matematika. Pokud vás zajímá fyzika, můžete si vybrat tedy přípravný kurz, který je určený přímo pro fyziku. Na konci každého přípravného kurzu si budou moci zájemci tedy vyzkoušet i vzorový test na nečisto. Přípravné kurzy se budou konat v první polovině května. Budou to dvě soboty a přihlásit se na tento kurz můžete prostřednictvím formuláře na našich webových stránkách. A organizujete pro studenty nějaké další akce během studia? Pořádáme celou řadu akcí, i mimo tedy tu vlastní výuku. A velký počet těchto akcí pořádá i náš studentský fakultní klub Bion. Jedná se například o fakultní ples, o kladenský majáles, o prvák party. Členové fakultního klubu Bion se také účastní našich seznamovacích kurzů, které připravujeme pro studenty prvních ročníků. Takže akcí je určitě celá řada a každý si vybere podle svého zájmu. Proč bych se měla vybrat zrovna vaší fakultu? To je zajímavá otázka, určitě důležitá. Pokud bych shrnul to nejdůležitější, tak naši absolventi mají velmi dobré uplatnění v praxi, což souvisí s tím, že máme především profesně zaměřené studijní programy. V průběhu celého studia propojujeme co nejvíce teoretickou výuku s praktickou výukou, aby naši absolventi byli co nejlépe připraveni na své budoucí povolání. Určitě se jedná o zajímavé studium, studenti mohou pracovat již v průběhu tedy svého studia na projektech ve spolupráci s našimi vědecko-výzkumnými týmy. Určitě se můžeme pochlubit moderními a unikátně vybavenými laboratořemi které jsou určené nejenom tedy pro tu naši vědeckou výzkumnou činnost, ale především pro praktickou výuku našich studentů. Dále i máme specializovaná pracoviště a kvalitní zázemí pro naše studenty. Důležité jsou rovněž odborné praxe, které probíhají v průběhu studia u většiny studijních programů. A rovněž část studia je možné realizovat přímo v zahraničí. Máme zde i dostatečné ubytovací kapacity v Kladně a studenti případně mohou bydlet na kolejích Českého vysokého učení technického Praze, s čímž samozřejmě souvisí i dobré spojení mezi Prahou a Kladnem. Pokud se rozhodnete studovat na naší fakultě, tak my vám připravíme kvalitní podmínky, skvělé zázemí a to ostatní už bude na vás. Dobře, děkujeme za odpovědi. Já také děkuji.